Vaše nové Zoe zajišťuje bezpečnou funkci pomocí ovládacích prvků na volantu řízení. Můžete změnit některé z nastavení nebo vzít telefonní hovor, aniž byste přestali sledovat dopravní situaci. Na levé části volantu řízení je umístěno ovládání regulátoru a omezovače rychlosti. Omezovač rychlosti aktivujete nebo deaktivujete stisknutím tohoto spínače. Stisknutím tohoto spínače aktivujete nebo deaktivujete regulátor rychlosti. Tento spínač zvýší vámi nastavenou nebo regulovanou rychlost. Tento spínač ji sníží. Upozornění, krátkým stiskem rychlost změníte v krocích po 2 km za hodinu, dlouhým stiskem rychlost změníte v krocích po 10 km za hodinu. Spínač označený O přepne funkce ovládání regulátoru rychlosti a omezovače rychlosti do pohotovostního režimu. Na pravé straně volantu řízení je umístěno ovládání pro ovládání telefonu na dálku a pro aktivaci daných pomocných jízdních funkcí prostřednictvím palubního počítače. S funkcí telefonu handsfree můžete zvednout nebo položit hovor stisknutím tohoto přepínače. Stisknutím tohoto tlačítka aktivujete hlasové ovládání. Dlouhým stiskem tuto funkci deaktivujete. Pokud je funkce hlasového ovládání aktivována, postupujte dle audiovizuálních pokynů poskytovaných systémem a obrazovkou. Tímto způsobem můžete používat multimediální funkce svého telefonu, zatímco máte obě ruce na volantu řízení. Stiskněte spínač pro zobrazení informací na přístrojové desce. Použijte tyto spínače pro procházení informací v palubním počítači a v menu personalizace nastavení vozidla. Upozornění, dlouhým stiskem jednoho z těchto tlačítek obnovíte hodnoty na přístrojové desce. Nakonec stiskněte tlačítko OK pro potvrzení vašeho výběru.